Rychlý přehled gólů, nebylo jich mnoho, takhle ujel Lukáš Kašpar v 18. minutě při vlastním oslabení a perfektně dotáhl Blafák z backendové strany. Češi vedli 1-0, ale v čase 24-27 vyrovnal Viktor Hedman po výměně puku s Pejervim. Matias Weinhandl, naše trápení, naše soužení. 10 gólů proti Česku v posledních třech sezónách, začíná nájezdy proti Pavelcovi. A výborně, výborně Pavelec získává skalp tohoto muže, který nás počastoval tolika góly v důležitých zápasech minulých sezón. Weinhandl neudělal nic zázračného, prostě jenom vystřel, myslel si, že vystřelí rychle mezi nohy, ale Pavelec tam měl hůl, betony, všecko. To nebyl vydařený nájezd, to byl vydařený zákrok. Jakub Klepiš, takže můžeme čekat střelu mezi betony opět, anebo Blafák do backendu. Typoval bych spíš tu druhou variantu, protože ta Klepišovi jde parádně a pokud brankář neudělá úplně přesně pohyb, kterým může zabránit gólu, dostává se Klepiš do velice výhodné pozice. Klepiš, backendový Blafák a je to tady. Jakub Klepiš předvádí svůj rodinný klenot a po první sérii díky němu vede Česko na Švédském v nájezdech 1-0. Klepiš už na modré čáře výborně odhadl, že Markström je hodně větý, že se s ním asi nestihne vrátit. On, Jakub Klepiš, umí skvěle naznačit střelu zápěstí Markströma, úplně zmrazil. Pervi Svensson, velká naděje švédského hokeje. Ne, Pavelec si ho pohlídal. Skvěle roztáhl betony a hokejkou potom vypíchl kličku švédského útočníka. Pavelec výborně odhadl, že Pervi Svensson nemůže střílet. On jel s hokejkou před sebou, míchal ze strany na stranu, z takové pozice se střílet prostě nedá. Jakub Boráček, první zápas za národní mužstvo. A minul. Tak Švédové ještě žijí, ale teď musí jejich střelec a bude to Linus Umark proměnit, jinak Česko na nájezdy zvítězí. Umark proti Pavelcovi, třetí série nájezdů. Oho, tak hodně hluboký oblouk a Pavelec má puk. Česko vítězí v Globenu nad Švédskem po 6 letech. 2-1.